Takže tady to je Bayon Temple a za chvíli se přesuneme na nějaký další. Nevím, co mám říkat, takže to budu muset si přichystat scénář a doeditovat to. Tak dobře, tady to převezmu já a pokusím se zachránit tohle video. Vítejte v provincii Siem Reap, kde se v 9. a 14. století rozpíná největší říše jihovýchodní Asie. Dneska se tu dá vidět přes 300 chrámů, které byly na stovky let ukryté v džungli. Třídenní vstupné na tuhle srandu nás vyšlo na symbolických $62. A věřte mi, ty 3 dny byly vážně potřeba, abychom viděli všechno, co tahle oblast nabízí. Když říkám všechno, tak tím myslím jenom zlomek toho, co tu je. To nám ale nezabránilo vidět malé chrámy, velké chrámy, rozpadlé chrámy, zrestaurované chrámy, chrámy prorostlé stromy, zatopené chrámy, chrámy s opicemi a dokonce samotný Angkor Wat. Tento původně hinduistický chrám ze 12. století je pro Kambodžany tak důležitý, že si ho dali i na státní vlajku. Nejkrásnější a nejmajestátnější je údajně za východu slunce. To bohužel ale nemůžu potvrdit, protože se nám prostě nechtělo stávat. I tak jsme ale si ho prohlídli a i ve dne to bylo krásný. Mají tu i chrám pro filmové fajnšmekry. Co tím sakra myslím? Předávám slovo zpátky do minulosti a hned se to dozvíte. OK, takže teď se nacházíme v chrámu Ta Prohm a co je na ní tak speciálního? Speciální je v tom, že se tady natáčel film Tomb Raider. Ten původní s Angelinou Jolie někde z roku 2003 nebo tak nějak. Není to jenom jako fun fact, tady vyloženě na to jako lákají, že se tady natáčel film Tomb Raider. Angkor Wat a Tomb Raider chrám jsou jenom špička ledovce. My jsme navštívili ještě spoustu dalších chrámů, takže bych rád vypíchl například Bayon se stovkami usměvavých tváří, které prostě vás sledují na každém kroku, nebo Banteay Sray, citadelu žen s detailními reliefy v růžovém pískovci. Říkal jsem si, jestli nás to za ty 3 dny neomrzí, ale neomrzelo. Každá stavba je fakt něčím jiná a zajímavá a i přesto, že jsme viděli už spoustu chrámů v Thajsku, tak i přesto nás to tady dokázalo překvapit a vypadá to fakt neskutečně tady ty chrámy, nebo už jsou to jako schátralý prostě ruiny chrámů, takže podobně jako v Ayutthaya je akorát o několik levelů výš. Vydali jsme se dokonce i do přírody podívat se na takový malej vodopádek. Ale ani tady jsme neunikli pozůstatkům Khmerské říše. Naštěstí se i tady na tu oblast stahovalo vstupné, které jsem zmiňoval předtím, i přesto, že jsme byli už docela daleko od města Siem Reap. Pohybovat se mezi chrámy pěškobusem by byla sebevražda a vedro by nás za chvilku odrovnalo. I proto jsme si najali řidiče s tuktukem. Našeho šoféra jsme potkali už na letišti a zprvu jsem byl trochu skeptický z jeho přesvědčovacích metod. Znáte to, trocha citového vydírání, zmínka o rodině a najednou jsme měli prostě řidiče na 3 dny. Víte ale co? Nakonec se ukázalo, že to je fakt mega v pohodě týpek, co nám věnoval od rána do večera a řekl bych, že se vyplatilo zaplatit si zrovna jeho. Kambodža ale není jenom o krásných fotkách na Instagram. O tom jsme se přesvědčili při návštěvě muzea nášlapných min, které založil Akira. Ten vlastníma rukama zneškodnil tisíce min. Proč je to důležitý? Kambodža je kvůli konfliktům v 60. a 70. letech jednou z nejzaminovanějších zemí na světě. Je to důsledek jak občanské války, tak i války ve Vietnamu. A ne, nesplet jsem se, válka ve Vietnamu
přesahovala i na území Kambodži. To nejhorší se ale odehrálo v 70. letech. Rudí Khmerové v čele s Pol Potem. Jejich režim během několika let vyhladil až čtvrtinu vlastního národa. Jak? Úplně jednoduše. Stejně jako například Izrael dneska páchá genocidu v Gaze, tak Rudí Khmerové páchali genocidu na vlastních lidech. Abychom tuhle temnou historii pochopili, vzal nás náš řidič do chrámu Wat Tamej, který stojí na místě jednoho z popravišť. Nachází se tu fotky a kresby, které přibližují, co se tady událo. Hlavní je pak pomník s více než 800 lebkami, který připomíná tyhle hrůzy. OK, to bylo trochu temnější a abyste se zpamatovali z tohohle segmentu, tak se podívejte tady na video, jak mi malá roztomilá opička leze po noze. No tak. Kámo, nechceš slízt? Stačilo už, kámo. Když někam jedete, je důležité ochutnat místní kuchyni. A to jsme také udělali. Hlavní khmerské klasiky amok a loklak byly vynikající, ale určitě už víte, že já mám radši tu tekutou kuchyni. Pivko je tu levnější než v Thajsku, takže jsem neváhal a vrhnul se na degustaci. Ačkoliv se nejedná o žádný zázrak, pivka Cambodia, Hanuman nebo Angkor by po celým dni prozkoumávání chrámu přišla vážně vhod. Cái cô kìa, hãy lưu bà bầu